Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, kterému jsem dala název Rozdíl mezi chybou a volbou, aneb zvažte, co si ještě necháte líbit. Já počkám, až se připojíte, začala jsem trochu dřív, takže pevně věřím, že chviličku můžu počkat, že to nevadí, protože bych byla nerada, abyste o ten začátek přišli. Zároveň vás prosím, napište mi do komentářů, jestli naše spojení funguje. Jestli mě dobře slyšíte, jestli mě vidíte a běží všecko tak, jak má. Já vám za tuto zpětnou vazbu moc děkuju. A dneska, jak už jsem avizovala před chviličkou, rozebereme téma, které považuji za důležité, protože v mém okolí velmi často vídám lidi, kteří neustále a pořád dokola promíjejí věci lidem, kteří si to vůbec nezaslouží. A protože jsme v takové situaci, z mého pohledu, mohli být v nějaké životní etapě úplně všichni, tak si myslím, že by bylo fajn, kdyby jsme si řekli, kdy tedy nastává ta chvíle, kdy je třeba se nějakým způsobem vymezit a říct dost. Takže ještě jednou vás moc vítám u dnešního vysílání s názvem Rozdíl mezi chybou a volbou, aneb zvažte, co si ještě necháte líbit. Víte, my velmi často, když jsme v nějakém vztahu, a nemusí jít jenom o partnerský vztah, může jít o přátelský vztah, stejně tak to funguje v rodičovském vztahu, stejně tak to funguje v jakémkoliv jiném příbuzenském vztahu, tak se necháváme vmanévrovat do situace, která zrcadlí a poukazuje velmi akutně a vážně na jednu jedinou věc, že se nemáme rádi, že si sami sebe nevážíme, a že nemáme absolutně ponětí o naší sebehodnotě. Děje se to opravdu často, vidím to dennodenně, kdy si lidé nechávají narušit takovou tu vlastní hranici, kterou si nějakým způsobem nastavili, ale která rozhodně nestojí na pevných základech. A oni při nějakém konfliktu anebo v rámci nějakého citového vzplanutí a tak dále, nebo závislosti citové, nevědí kudy kam. A tak se trvávají v takovém neprospěšném svazku a je opravdu úplně jedno, jakou úroveň ten svazek má. To znamená, stejně tak to platí, jestli máte vztah s kamarádem, který vás nějakým způsobem zneužívá. Stejně tak to platí, pokud máte takový vztah s rodičem, se sourozencem, s vaším protějškem, s kolegyní v práci a tak dále. Vlastně ten vzorec, o kterém budu dneska mluvit, ten je úplně stejný ve všech případech, které jsem vyjmenovala a v mnohých dalších. Já bych ještě na začátku tohoto vysílání vám chtěla říct, že do konce příštího týdne máte ještě možnost si objednat naše dvě nové knížky, to znamená knihu Si značka od Tomáše Lukavce a moji knížku Detoxikuj život, které již právě se nacházejí v tiskárně a od začátku srpna vám je budeme odesílat na vámi zadané adresy. Takže jestli ještě naše knížky nemáte a máte o ně zájem, tak po skončení tohoto živého vysílání vám k záznamu přidám link a můžete si je objednat pouze a jenom za to poštovné, které musíme zaplatit České poště za to, že je zaveze přímo k vám domů. Takže to je první informace, kterou bych chtěla sdílit, než začneme s dnešním tématem. Pak jsem se vám ještě chtěla zmínit o tom, že tento podzim nám vycházejí další dvě knihy. Ta první kniha se jmenuje Bohatství života a má návaznost na klub, který otevíráme v září. Pokud o něm ještě nic nevíte, také po skončení tohoto vysílání najdete link u tohoto záznamu, abyste se mohli podívat, o čem to je a proč by mohlo anebo nemohlo být zajímavé pro vás do klubu vstoupit. A zároveň nám vychází příběhová poměrně kontroverzní kniha s názvem Teplouš a dvě děti, kdy jsme velmi zvažovali tento název, protože může zavánět ponižováním, může zavánět jistou nepříjemnou kontroverzí a neprospěšností, ale opak je pravdou. Ta kniha odkrývá je téma, o kterém se v naší společnosti moc nemluví a my věříme, že pro vás bude zajímavá a bude přínosem
ať už se vás to z jakéhokoliv úhlu pohledu může dotknout. To znamená, můžete mít přátele, kterých se to dotýká, můžete mít někoho takového v rodině a tak dále. Schválně nespecifikuju, jakého někoho takového, aby pro vás ta kniha byla překvapením, ale každopádně určitě budeme dělat i krátká čtení. Takže věřím, že pokud nás sledujete, tak si ke knize najdete-li k nám vztah, cestu najdete sami. Takže to bylo na úvod dnešního živého vstupu a já bych začala s tématem, které jsem avizovala. To znamená, jaký je rozdíl mezi chybou a volbou, a ne zvažte, co už si nenecháte líbit. Víte, ono je velmi jednoduché se přiklonit k jedné ze dvou tezí. Ta první teze je o tom, že ať se mi děje cokoliv, tak vlastně to tomu člověku odpustím a uvedu se do takového rádoby prospěšného systému uvažování, že to je v pořádku, že moje chování svědčí o tom, co dělám já, chování těch druhých lidí svědčí o tom, co dělají oni. A ona je to vesměs pravda. Na druhou stranu, když se dostanete do bodu, kdy vám to jedno není, kdy se vás to dotýká, kdy vás to nějakým způsobem zasahuje, ať už emočně, pocitově nebo myšlenkově, že se z vašich myšlenek stanou negativní myšlenky a vy pořád přemýšlíte o tom, proč někdo vám něco dělá, co se vám nelíbí a z čeho máte nepříjemné pocity, tak už nelze nad tím zavírat oči a je dobré přistoupit k tomu, že si vymezíte hranice a zjistíte, kdy je taková ta pravá chvíle, kdy ten člověk se vlastně učí, nebo se mu něco nepovedlo a zkrátka se z toho poučí, anebo kdy to dělá záměrně. Já jsem před ještě několika roky razila takovou tezi, že se lidem má promíjet. A promíjela jsem opravdu velmi mnoho. A když jsem někoho měla ráda, ať už to bylo, jak jsem avizovala, v jakýmkoliv svazku, tak jsem promíjela opravdu hodně. A nedocházela mi tenkrát jedna zásadní věc, která mi došla mnohem později a kterou, když budete aplikovat na ten váš život nebo na to vaše žití, tak možná neprojdete tolika bolestnými údolími, ale zároveň ušetříte nejdražší komoditu, kterou všichni máme, a to je čas, a budete se moct mnohem rychleji posunout k cíli. Já razím heslo, že pokud vám někdo dělá něco, co nechcete, a o čem on ví, že to nechcete, tak je to jeho volba. Víte, vždycky může člověk udělat chybu. Poprvé, pokud se to stane, a můžeme to aplikovat úplně na cokoliv, že vám někdo něco vulgárního řekne, že vás někdo poníží, že vás někdo podvede, že vás někdo urazí, že vás někdo nebude respektovat a tak dále. Tak poprvé, když se to stane, tak opravdu vy můžete tomu člověku odpustit, to znamená odpustíte negativní emoce, které byste k němu po tomto zážitku mohli chovat a nějakým způsobem s ním zvládnete kooperovat dál, aniž by ve vás zůstávala ta zášť. Pokud to ten člověk udělá po druhé, tak si myslím, že je fajn odpustit, ale už rozhodně ne prominout. A kdybych měla mluvit za sebe, tak v mém okruhu v tu chvíli již se nenacházím. Nedělám výjimky. Zhruba 2-3 roky, co jsem tady s tím začala, s realizací této věci, tak musím říct, že se kolem mě neskutečně pročistily veškeré vztahy. Mám kolem sebe vesměs už jenom lidi, kteří tam ráda vidím a s kterými kooperujeme na podobné nebo stejné mentální bázi. A já vám opravdu od srdce doporučuji to samé. Pokud vám ten člověk něco udělá jednou a pokud je schopen navnímat tu vaši zpětnou reakci, to znamená, jak vás to zasáhlo a vzít si z toho ponaučení, tak to lze respektovat a vzít to jako chybu. Můžete mu odpustit, nemusíte mu prominout, to znamená, nemusíte zapomenout na to, co se stalo, a bez výčitek s ním můžete v tom vztahu fungovat dál. Pokud ale ten člověk toto zopakuje s pozorností nebo s koncentrací na to, že když už jste mu to přece jednou odpustili nebo prominuli, tak to určitě vydržíte ještě jednou. Tak v takovém případě, i když se budete cítit jakkoliv, vám doporučuji s tímto vztahem skončit. Mám vyzkoušeno, že pokud člověk udělá chybu tu samou, to znamená, on ví přesně,
co bude následovat, jaká bude následovat vaše bolest, jak se budete cítit, že vám bude třeba opravdu úzko, že se budete bát, že budete mít strach. Pokud ten člověk je ochoten váš vztah riskovat a nepřemýšlí o tom, že udělá znova to samé, co vás uvede do těchto pocitů, tak ve vašem okolí nebo ve vašem prostě teritoriu nemá místo. Pokud jste teda úplně nerezignovali na sebelásku a na sebehodnotu. Víte, my velmi často opravdu donekonečna něco promíjíme a donekonečna si myslíme, že pokud to uděláme ještě jednou, tak ten člověk si to uvědomí. Já vám garantuju, že neuvědomí. Pokud on se nepoučí hned poprvý, když vidí, co to s vámi udělalo, tak nemá jakoukoliv motivaci udělat to po druhý nebo po třetí. A naopak, on už znova tuto věc dělá se záměrem a s volbou toho, že si to vybral. Takže on opravdu to dělá tak, že si vědomně vybral, že když udělá tuto chybu, vy se budete cítit tak, jak už jste se jednou cítili, když jste o tom mluvili. Zvažte, jestli takové lidi chcete ve vašem okolí. Zvažte, jestli je tam potřebujete. Zvažte, co vám přinášejí, jaké pocity, jaké emoce, jak se s nimi cítíte, jak vás posouvají na vaší cestě dál. A zvažte, jestli to není z vaší strany opravdu jenom nízká sebehodnota, anebo závislost, nějaká citová závislost, která vás udržuje v neprospěšném vztahu. Víte, pokud máte chuť si něco se svojí sebehodnotou a sebeláskou udělat, pokud máte chuť si je posílit, tak já vám nyní řeknu takových 6 dovedností, které vám v tom pomůžou. A budete-li je aplikovat ve vašem životě, tak máte velkou šanci, že se posunete dál, a to ať už s tím člověkem, anebo bez něj. První věc, kterou bych chtěla zmínit, je, že když vás ve vztazích bude něco ničit, když vás ve vztazích bude něco opakovaně bolet, když pro vás něco bude opakovaně nesnesitelný, tak to přestanete dělat. To znamená, pokud cítíte, že vám to víc bere, než vám to dává, tak prosím vás, to neprodlužujte a z těch vztahů odejděte. Ve chvíli, kdy zavřete dveře v neprospěšných vztazích, vám náš zdroj pošle do života prospěšné vztahy. Ale dokud ty dveře nezavřete a budete pořád mezi nima chodit dopředu a dozadu a dopředu a dozadu, tak nemáte šanci se z těchto okovů vymanit a posunout se dopředu. Druhá věc je, prosím vás, nebojte se říkat ne, nebo tohle nechci, nebo s tímhle přestaň, nebo tohle nemíním akceptovat. My velmi často vnímáme z naší duše, že něco nechceme, že nám to je proti srsti, že nám to je nepříjemný, že zkrátka v tom nechceme být. A zároveň vnímáme, že nemůžeme najít takovou tu odvahu a sílu říct tomu dost. Právě proto, že se bojíme a lpíme na vztahu, který pro nás leckdy ale vůbec prospěšný není. Víte, když řeknete někomu rázně ne, anebo že už se to nebude opakovat, nebo že si to nenecháte líbit, tak ano, může se stát, že ten člověk odejde. V tom případě mu ale poděkujte, že ušetřil váš čas. Také se ale může stát, že ten člověk na vás začne pohlížet úplně jiným způsobem. Začne si vás vážit a pochopí, že to, že jste si vymezeli hranice, signalizuje, že máte pojem o tom, jakou máte hodnotu, a začne si vás o to víc vážit. Takže to vaše jedno ne nebo nechci vám může dát velice silnou a velice hodnotnou zpětnou vazbu. Třetí věc nebo třetí dovednost je, nebojte se ani lidem říkat tohle chci nebo tohle je pro mě důležitý. Zkrátka přestaňte se bát ve vztazích říkat ano, protože my velmi často víme, co nechceme nebo co se nám nelíbí, i když to neříkáme, ale skoro vůbec neříkáme, co se nám líbí, co chceme, co potřebujeme dokázat, co nám chybí, abychom se cítili lépe.
A pokud vy to s tou druhou stranou nevykomunikujete, tak ta druhá strana to neví. Jo? Ona nemá tady nějaké kontrolky, aby zkrátka zaregistrovala, co vy potřebujete pro to, abyste se častěji smáli, abyste se častěji cítili dobře, abyste byli mnohem lépe naladěni a tak dále. Takže pokud jste teď v nějakém vztahu a máte pocit, že ten druhý vám nejde naproti, a jak jsem říkala, je úplně jedno, jaký typ vztahu to je, popřemýšlejte o tom, jestli on vůbec ví, jestli on vůbec má ponětí o tom, co vy chcete, co si přejete, po čem toužíte. A řekněte mu to. Možná budete překvapeni reakcí té druhé strany, protože lidé velmi často reagují mnohem lépe na konkrétní věci, než když zkrátka tápou a nevědí a neumí se trefit. Další dovedností, o které bych se chtěla zmínit, je, prosím vás, začněte se držet co nejdál od lidí, kteří jsou zdrojem vašeho ponižování, urážení, a snažte se mít ve svém tom nejužším okruhu lidi, kteří jsou pro vás zdrojem inspirace, zdrojem podpory, zdrojem síly. To znamená, když s nimi jste, tak máte chuť se do čehokoliv pustit. Víte, že ve vás věří, že při vás stojí a že vás podpoří, že vás i ponesou, když nebudete moc. Ale zkrátka vás budou směrovat k tomu cíli, po kterém toužíte. To je dovednost, kterou bych dala rozhodně mezi první tři místa. Naučte se odpojovat od lidí, kteří z vás energii jenom sajou, velmi zkráceně řečeno. A naučte se si hýčkat lidi, kteří při vás stojí, protože těch dneska není moc. A pokud někoho takového ve svém okolí máte a zároveň tam máte i ty lidi, kteří vás vysávají, tak většinou se děje to, že těm lidem, kteří nás vysávají, dáváme koncentrovanou pozornost, neustále řešíme, proč to dělají, proč nás trápí, proč nás urážejí. A ty lidi, kteří nám pomáhají, podporují, kteří nás neustále poslouchají, kteří naslouchají našim problémům, bereme jako naprostou samozřejmost. Otočte to a zaměřte vaši pozornost na tu první skupinu. To znamená na lidi, kteří vás inspirují k činu, k akci, k lepšímu životu. A tam s těmi lidmi se rozlučte, nebo s nimi alespoň omezte styky. Další dovedností, o které bych se chtěla dneska zmínit, je přestaňte o sobě mluvit špatně. Prosím vás, mluvte o sobě láskyplně. My lidé, ať už začínáme jakýkoliv dialog, tak velmi často sklouzáváme k tomu, že jsme k sobě kritičtí. Neumíme přijmout ani kompliment. Někdo nám něco pochválí a my řekneme, že to je obyčejný, že to máme dlouho, že to není úplně tak dobrý a tak dále. Nedělejte to. Začněte o sobě mluvit hezky. Začněte mluvit o tom, co se vám podařilo, za čím směřujete, co vás baví, co vás naplňuje. A úplně zapomeňte na všechny ty věty o tom, jak vám něco nejde, jak to nezvládnete, jak to určitě zase po desátý vzdáte a tak dále. Pokud budete sami o sobě šířit do éteru podobnou energii, tak budete přesně takovou energii přitahovat. A to si myslím, že určitě nikdo nechcete. A poslední dovedností, o které bych se dneska tady chtěla zmínit, je myslete na druhé lidi. Buďte k ním laskaví, ale prosím vás, nezapomínejte na sebe. Víte, pokud vy nezačnete a nebudete kontinuálně naplňovat svoje potřeby, pokud si nedáte pozor na to, abyste alespoň jednou týdně si nenašli chvilku pro sebe, abyste se zkrátka nezrelaxovali, abyste si neodpočinuli, abyste neprovozovali něco, co vás naplňuje štěstím, tak se stane úplně... Vlastně se stane to, co se stane s obyčejnou baterií. To znamená, vybijete se. Vybijete se a když dospějete na tu nejnižší hodnotu, tak můžete aspirovat na syndrom vyhoření, kterému předchází nějaká zvýšená hladina stresu a tak dále. A rozhodně nebudete v takovém stavu schopni pomáhat někomu jinému. A dokonce v takovém stavu už pak nejste schopni sami pomáhat ani sobě. Takže dávejte si na to pozor. Já pevně věřím, že moje slova padla na úrodnou půdu, protože co já bych možná za některá z nich před lety dala. Jo? Oni vám lidi řeknou spoustu věcí,
ale spousta těch slov kolem vás jakoby prošumí, proletějí jako vítr a my si je nebereme tak úplně k srdci, jak bychom měli. Ale v případě, že vy si ty dovednosti, které jsem tady dneska zmínila, poznamenáte třeba v malých bodech, já vám je poznamenám jako body k záznamu tohoto vysílání, takže stačí, když si je okopírujete třeba na plochu vašeho mobilu nebo na plochu vašeho počítače. A kdybyste si je každé ráno přečetli a snažili jste se alespoň jeden nebo dva z nich do vašeho běžného dne zakomponovat, tak určitě vaše další dny a týdny budou mnohem prospěšnější, než si dokážete představit. Já vám moc děkuju, že jste přišli na moje dnešní vysílání. Ještě jednou avizuju, že do konce příštího týdne si můžete objednat zcela zdarma moji knížku Detoxikuj život a knížku Tomáše Lukavce Si značka. Link vám dávám k záznamu tohoto vysílání a budu se na vás moc těšit, jak tady na stránce Detoxikuj život, tak i v uzavřené skupině Detoxikuj život a Bohatství života, kde se snažím vám zpříjemňovat vaše dny formou blogových článků anebo videí. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jaké téma třeba vás aktuálně trápí, jaké téma právě teď vyřešíte a budu se snažit vám odpovědět tak, jak to bude možné. Tak, jak to jen bude možné. Omlouvám se za ty přeřeky. Je to velmi náročný, protože ráda mluvím tak, jak to stojí, to znamená živě a nemám poznámky, nemám nic. Vy, co mě znáte, tak to víte. Já pevně věřím, že mi to odpustíte. Mějte krásný den.